Půjč mi 100 na pivo. Zapomněl jsem doma peněženku. Jasně, tati. Dík. Vůbec neblbni. Není zač. Co je? To je poplatek za vyřízení půjčky. Jdeš čokle. Jo! Tak mladej, tady máš 100. To jsi mi půjčil. A kup si něco do školy. Díky, tati. Zapomněl si ještě na měsíční poplatek 40 korun. Za vedení půjčky. Ty snad nejsi ani můj syn? Příteli, chvátej SOS, ať se mi zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tím. Tati, No, ještě mi něco dlužíš. co to meleš? To chce trénovat pamatováka, mladej. Tu 100 jsem ti přece vrátil už včera. No právě. Splatil dluh o 2 dny dřív, než jsme se dohodli. Takže mi dlužíš ještě 20.